defense in office, they were extremely effective, extremely sharp. So what regards us, we were not able to approach the game the way we wanted. Then, as soon as we tried, and we tried hard, they frustrated all our efforts with big shots, with true defensive toughness. So honestly, we were not at our best, but there are opponents, and I think Kuzpi today really deserve a huge win. Tomorrow we'll try to be way better. Obrovská gratulace mým hráčům, kteří dneska předvedli tady tomu skvělému publiku. Nám se určitě, tam bylo určitě dobře po těch prvních utkáních, zejména po tom prvním, ale my jsme ukázali to, jak jsme doma silní, že jsme si tady vybudovali nějakou vítěznou domácí mentalitu a doufám, že první jsme dneska Nymburk jasně přehráli. Pak to jsou budu za poločas, svědčí o nějaké naší dobré obraně, ale je to prostě jenom série, je to 2-1, my jsme sloužili a pořád potřebujeme vyhrát nejvyšší utkání, aby jsme pokračovali v tom, co je náš cíl. Tak od nás dneska tragická, tragický zápas od nějaké první minuty až do 40. Už si bylo jasně s lepším týmem. Nešlo nám nic útoků, nešlo nám nic v obraně a tím se ten zápas se odehrával po 40 minut. My jsme v obraně nepředávali, na co jsme zvyklí, tím pádem z toho nepromenili lehký body, z kterých těžíme vlastně, takže dneska byli jsme měkký v bedně, špatná obrana, no, takže já si myslím, že máme hodně co zlepšovat a vždycky ode dne se může jednoduše odrazit, takže já doufám, že tady to bude diametrálně jiný zápas. Od začátku jsme do zápasu vstoupili velice koncentrovaně a soustředěně. Myslím si, že jsme nastavili tón. Nymburk nám za počas dal 23 bodů, což si myslím, že je skvělá vizitka pro další zápasy a musíme se připravit na další zápas, protože dneska dnešek už je minulost, ale ukázali jsme sobě, jak umíme hrát.